Ale tamhle ještě. Koukni na cestu radši. Tam je ono to, tam. To si takhle můžeš dokola. Pičo, tam takový sníh tam je. Chceme vyfotit, no? Jedu Jablonce, tam můžeme se stavit za mojím kamarádem. Taky pornohranec. Ne, zubas. Ne, za ním se nebudeme stavovat. Ty ho znáš? Jo. A kde to je? Já ho znám? Ne. Odkud ho znáš? A tam je nějaký kafe, ne? Buzaranské, bar. Nebo něco. V Liberce, ne? Jo. Jo. Fotím ty lidi, No. Budou bourat. Ty si piče, nefot nikoho. Jak si dělá video? Nedělá. No to musí dělat dobrý video. Ty pičo. Tož to já nemám, to je piči. No, Kámo říká, že nepřimámce. počkej, já mu pustím. Mám